Jedni milují a druzí nesnášejí. Já osobně musím říct, že jsem byl někde mezi. Když jsem pár let dozadu poprvé seděl v Tesle Model S, upřímně dvakrát nadšený jsem z ní nebyl. Ale uteklo mnoho měsíců a tak nastal čas si vyzkoušet nějaký model od této americké automobilky. A my tady dnes máme Tesla Model 3 určenou pro evropský trh. A já vám hned na začátek můžu říct, že jsem z toho auta poměrně nadšený. Osobně vnímám Teslu jako technologickou firmu, která staví auta. Tesla je prostě jiná a vy tak musíte brát, musíte se na Teslu dívat trošku jinak než na ostatní automobilky. Od auta jsem samozřejmě dostal kartu, kterou stačí přiložit sem k B-sloupku a auto se otevře. Interiér Tesly Model 3 je ukázka dokonalého minimalismu. Máte zde jenom displej, volant, pár vložných prostorů a nic navíc. Já osobně mám rád technologie, ale i ten jeden den, prakticky jenom jedno odpoledne na to poznat všechno, co ten infotainment nabízí, byl poměrně složitý oříšek. Například takové zrcátka musíte nastavovat přes infotainment a nějaké věci jsem chviličku hledal. Ale jak už jsem zmiňoval, pokud máte rádi technologie, stačí vám jedno, dvě odpoledne a na všechno si zvyknete. A abych nezapomněl, musím říct, že překvapilo mě i to zpracování, vidět, že Tesla se posunula. Ty 2 roky, kdy jsem naposled seděl v Tesle, to byl úplně jiný příběh. A třeba taková sedadla jsou opravdu komfortní a mají i poměrně slušné boční vedení. Jak jistě víte, tak Tesla Model 3 nemá žádné budíky před volantem a i hned po představení se nabízela otázka, jak moc komfortní to bude jezdit pouze s tímhle velkým displejem, který vám vaši aktuální rychlost ukazuje v levém horním rohu. Trošku jsem se toho bál, ale musím říct, že stačilo sjet pár kilometrů na dálnici, konkrétně na dálnici D11, a po několika desítkách kilometrů jsem si na to zvyknul. Osobně si Tesly velmi vážím, protože je to prostě cool. Udělat něco, co žádná jiná automobilka nedělá, vzít displej, posadit ho sem a veškeré věci, které zde potřebujete ovládat, děláte právě přes ten displej. Co se týká interiéru, tak jsou tady používané měkčené plasty, ale samozřejmě sem tam nějakou tu nedokonalost zde najdete. Ani vám nedokážu říct přesně proč, ale možná je to kvůli tomu, že Teslu opravdu vnímám jako technologickou společnost a díky tomu nějaké ty nedokonalosti jsem schopný Tesle mile rád odpustit. Tesla má samozřejmě 2 zavazadlové prostory, které můžete otevřít přes display infotainmentu. V tom předním kufru se nachází ne tak velký prostor, ale samozřejmě potřebujete někam umístit nabíjecí kobely, takže to je právě prostor, kam je můžete dát. Samozřejmě, že Tesla Model 3 má zavazadlový prostor i vzadu, který slouží pro umístění větších věcí, nějakého toho nákupu, po případě třeba kočárku. Co se týká designové stránky, tak Tesla Model 3 má za mě minimalistický design. Mně se to celkem líbí, samozřejmě je zajímavý i lak. On to v našem případě není lak, ale je to folie, ale dodává to tomu autu, dodává to takovou větší šťávu. Každopádně já si myslím, že lidé se za Tesla Model 3 neotáčejí až tak úplně kvůli tomu designu, ale protože je to Tesla a minimálně v České republice, co se týká Modelu 3, ji nepotkáte každý den. Největší wow efekt má samozřejmě Tesla Model 3 díky akceleraci. Jenomže každá mince má 2 strany a tak pokud byste náhodou někdy vezli vaši babičku, tak si rozhodně přepněte plynový pedál do chillového módu, protože pokud na to zapomenete, tak trošku nedopatřením můžete do chillu dostat vaši babičku. Ale už navěky. Při jízdě na dálnici bylo v interiéru trochu více hluku, než bych si osobně přál. Nezvyk je i blinkr, který jsem na dálnici neslyšel, a tím, že před volantem není žádný štít, tak ani neviděl. Kolikrát jsem se tak musel ujistit, že jsem opravdu zablikal. Podvozek je trochu tuší, ale nejde o nic hrozného. Tesla jednoduše není auto, které si kupujete kvůli nějaké čiré radosti z řízení, ale je to víceméně životní styl. A jak je to se spotřebou? Když si dáte německou dálnici rychlostí 150 km v hodině, tak se spotřeba ustálí lehce nad 22 kWh na 100 km. Jakmile zvolníte, tak spotřeba samozřejmě bude padat a je jen na vás, jak často si chcete užívat dynamiku. Osobně se na Teslu a jiné elektromobily nedívám z pohledu toho, že mají být ekologičtější. To je na dlouhou debatu a je otázka, jaký výsledek této debaty by byl. Každopádně mám rád elektromobily pro jejich jednoduchost a samozřejmě dynamiku. A když mluvím o té dynamice, tak tu Tesla dostává na trošku jiný level. Však se na to podívejte sami. Pokud patříte mezi
milovníky nebo nadšence technologií, tak pokud vybíráte nějaký ten elektromobil, tak věřím, že Tesla je vaším favoritem. A pokud ne, měli byste si to vyzkoušet, protože právě technologie a ten infotainment má sice svoje nějaké ty mouchy, ale já jsem z něho nadšený. Přes infotainment nastavujete všechno od jízdních vlastností, rekuperace, přes zrcátka až po klimatizaci a tak dále. Moc se mi líbí velká navigace, která má spoustu dat o místech v okolí, a to nejen o restauracích. Připojení k internetu dnes není nic neobvyklého, jenže Tesla celý ten zážitek posouvá o trochu dále. K dispozici máte nejen internetový prohlížeč, ale také Spotify či Netflix. Poslední aplikace vám může připadat jako blbost. Pro mě osobně je to však vítaný benefit, který podtrhuje to, jak lidé v Tesle přemýšlejí. A když se hodně nudíte, tak si můžete při nabíjení zahrát nějaké ty hry, ať už jde o šachy nebo nějaké ty závody. Tesla si mě nezískala díky dokonalým jízdním vlastnostem a ani z interiéru nemám tak dobrý pocit. Tesla je však víceméně životní styl, který vám nabídne, podle mého názoru, už dostatečný dojezd, nízké jízdní náklady a jeden velký kus technologie. Pokud však nemáte rádi dotykové ovládání, či si na něho nechcete zvykat, tak Tesla rozhodně není pro vás. Ale jednoho dne se stejně budete muset nějaký podobný systém naučit. Holt život je jedna velká změna a my ji buď dokážeme zpracovat, nebo ne. Nemusíte hned každý jít na web Tesly a jedno auto si objednat, ale rozhodně bychom s touhle automobilkou měli počítat.